Podle štíteckého letního času zbývá nějakých posledních 7 minut do startu. 7 minut. A já jsem si všiml, že nás tady navštívilo několik silničářů, kteří pojedou, nevím, jestli protestní jízdu nebo nějakou podporovací jízdu. Každopádně chtěl bych poděkovat všem těm, kteří i v těchto trošku horších časech nás podpořili ne jedním krásným e-mailem, ne jedním krásným vzkazem na Facebooku. A věřte tomu, že my to nezdáváme. Uděláme všechno pro to, aby nám pušák pokračoval. A musíte nám prostě držet palce. Tak já přeji závodníkům taky krásné závody, ať přijedou ve zdraví, ať si užijou krásnou přírodu, krásné počasí. Hodně pěkných zážitků, to vám přeje Rampušák, Víla Kačenka, naše dvě síkorky, vodní Víla a celá naše družina. Krásný zážitek. Všichni přijeďte ve zdraví. Spěj vzpomínko, spěj na křídlech zlatých, spěj jen přes pole, lesy a skály. Zlatým věžím, jenž slunci vždy plány, tam, kde posvátný náš domov jest. 10. Pět, čtyři, tři, dva, jedna, start! Tam máš tedy vyhrazený, gratuluju. To jenom na Sagana. Na Sagana, správně. Jaký to tam bylo v lese? V lese tak jako rád. To bylo moc velké, ideální. Byly nějaký fanenky na premii? Jo, akorát bylo škoda, že nebylo víc než 12, no. Martě, jak se ti jelo? Jo, dobrý to bylo. Dobrý to bylo. Ty jsi na registraci byl takový úplně nenápadný, přijdeš, vidíš, zvítězíš. Ty jsi na to trénoval nebo je z fleku? Ale tak z fleku, takový zpestření tréninku. No to si myslím, že bylo dobrý zpestření, já ti moc gratuluju. Ahoj Martina. Ahoj. Ty jsi tady loni nebyla, nebo byla? Byla. Byla? Jo. Já mám pocit, že už to je dva roky, člověče, co jsem tady s tebou mluvil. Viděl jsem, že jsi dostala pusu v cíli, to bylo za odměnu nebo jenom tak? Za jinak nedostáváš, jo? Jinak je to na příděl. Ne, samozřejmě dostávám i tak. Jo, není to jako, že o víkendu musíš vyhrát, když nevyhraješ na Rampušáku, týden nebude pusa. Ne, to ne. Jak se ti jelo u nás, dobrý letos? Parádně, ale teda jako nároční kopce. Nároční kopce? Ne, to má jenom 1000 metrů, to nic není. Na 30 km je to hodně. Takže pokud ji na některých závodnících neuvidíte, tak ji už odložili, ale všichni mají. Našeho ústavu, co nejsrdečněji omlouváme.
a prohlašujeme, že to takové to nedopatření se stává maximálně jednou za 20 let. Vítej tady. Ahoj. A my máme zprávy, že ty jsi ujel na Bukovce, potom jsme viděli, že jsi ujel tady do prvního kola, do druhého kola a potom jsi ujel ještě motorce. Ty máš nastřelený nějaký raketový motor dneska, nebo jak je to možný, že ti to tak jede? No tak já jsem původně chtěl jít úplně sám, ale právě jsem docela překvapený, že jak jsem klukům ujel na tu Bukovku, že mě tam docela dojeli, docela přehledem. Takže to mě trochu rozhodilo, ale potom tady jsem si dal, prémii jsem si dal, ale pak na úrovni jízdy jsem to zkusil a odjel jsem jim a povedlo se to dobře tak do cíle. Jsi šikovnej, já mám obrovskou radost, že jsi vyhrál, potom ti vysvětlím proč. A ty jsi pobral teda jak horskou prémii, tak rychlostní prémii, tak vítězství, tak budeš potřebovat nějakou přepravku potom tady na stupni vítězů. Máš něco připraveného? Já tady mám přítelkyně, tak to snad to bude. Přítelkyně přepravka bude připravena. Tohle těšíme se na tebe a ještě jednou omluva. Dobrý den, Ondro, já se jmenuji Marek. Je Marku, rád vás poznávám. Vy máte ale špinavý dres. Já jsem prasátko. A to je vaše rodové příjmení, nebo příjmení rodové? Od přirození prasátko. Tak, to je váš problém. Já to zbudu na kameru. Chtěl jsem se vás zeptat, jak se vám líbilo, jestli vám tady neběhal někdo po trati. Po trati tam neběhali a ty panorámata byly úžasné. A co byste nejvíc ocenil na našich tratích? Občerstvovačky, jako obvykle. Myslíte personálně nebo složením? Složením personálním. Opravdu unikátní občerstovačky na Rampušáku. My vám děkujeme za rozhovor. Pana Ondra. Děkuji. No tak podívejte se. Shake, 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 shake
Rampušáku jedno přání do dalších 20 let. Tak 20. ročník nám pomalu končí, za krásného počasí a za krásné nálady. Já přeju tomuto závodu hodně zdaru, aby měl pořád tak obětavé pořadatele a tak věrné příznivce cyklistiky, aby to do dalších 20 let stále tak krásně klapalo jako dosud. Děkujeme moc. Aby se to přání splnilo, tak poprosím teda naše dva foukače, aby nám spoukli dort. Jenom svíčky, Fakt se nestýďte, pan Rampušák to připekl včera do půlnoci. Jak jsem řekl, tak táta společně s Vaškem Lepskem před 20 lety, nebo před 21 lety, se tak trošku zbláznili a řekli, že na podobí krále Šumavy založili Rampušáka, tak my bychom ti, táto, chtěli za všechny organizátory a organizátorky tak trochu poděkovat. Tak jestli nám ztratíš jednu větu. Jsem strašně rád, že jsem se toho dožil a mluvit nebudu. A já bych přál tady organizátorům v čele s Pepou, aby se byli správní lidi na správných místech, aby se do štítu vrátil i závod silničářů. Prosím. Paráda. Jednoslovná odpověď. Hanka Moďková, gratuluju. V prvním místě se umístila Martina Machačová z Bike Centrum Olomouc v čase 1 hodina 51 minut a 36 sekund. A na prvním místě Petr Březina, cyklotým Kolárna, v čase hodina 20 minut a 37 sekund. Musíme udělat detaily zavěšení světel na hopa. A ne využít cokoliv, abys nemusel stavět konstrukce navíc. Takže tady leží konstrukce, na který se hop standardně vykašlal. Toto není přístřešek bezdomovce, to je přenosná ložnice. Firmy EVR. Tady je nějaký půl, který stejně dneska asi nikdo ovládat nebude. A takhle bude Mapája mluvit hnedka ráno. To by bylo ještě luxusní, kdybych takhle mluvil. A ještě se podíváme tady na druhou stranu. No tam se nedostanu, jo. Trošku to tady zezadu připomíná Woodstock.
Chladiče chladí. A tohle to možná přežije. Tak.